Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska budem pokračovat mojí takový malý pump trackový tour, na kterou jsem se vydal. Musím říct, že včera jsem tomu dal docela zabrat a tu nohu cítím docela dost, takže jsem zvědavý, co všechno budu dneska schopný odjezdit. Každopádně, dneska jsme v Brně, v Bystrci, kde je tenhle ten velký a docela zajímavý pump track, další od Dirty Parks. Jak vidíte, je to opravdu unikátní tím, že je to mezi těma stromkama. A ten pump track je fakt docela velký, nachází se hnedka vedle legendárních dirtových skoků tady v Bástru. Takže se na to půjdeme podívat a jsem docela zvědavý, jak se tady bude jezdit. Oh man, Jakob Wenzel! Začneme nějakým manuálem. Tady na vrchu těch klopenek jsou další boule, což mi přijde docela zajímavý, to se mi fakt líbí. Takže bych mohl začít a zkusit z té jedné klopenky přes všechny ty boule manuál do té druhé klopenky. Doufám, že mi to nebude trvat třeba 450 pokusů nebo tak. Nice. Tak bylo to takový trošku vybojovaný, ale na první pokus. Co dobrý, ne? Takových těch úplně klasických transferů, prostě z klopky do klopky a tak, to co vždycky hledám, tak toho tady moc není. Samozřejmě z důvodu toho, že hlavní ta lajna vede celá dokola. Jsou tady vlastně, hlavně bych řekl jenom tady tyhle dvě klopenky, kde je docela velký ten přeskok, tak ten zkusíme. Docela těžký do toho ten nájezd z té rovinky, ale myslím, aspoň obligátního no-handera bychom měli tam vystřihnout. Vlastně celá ta lajna po tom obvodě jsou vlastně takový dvojáky, takový doubly. A abych udělal pořádný využití tohohle hydraulického twistru, tak by se mohl zkusit dát bar spin na každém tom dvojáku a na tom skoku. Takže jestli dobře počítám, tak by to mělo být 8 kousků dohromady. Jsou tady dva docela pěkný ty skoky, takže na těch určitě by to stálo za to dát aspoň nějaký triky.
Ale už to tady pomalu asi ukončíme, ale jak víte, ještě jednu tradici musíme splnit, a to aspoň jednoho flipa. Myslím si, že dneska tady na to bude nejpříjemnější asi tenhle ten skok, kde doufám, že to nebude velká rána, protože nohu už musím trošku šetřit, tak pojďme na to. Tady v Bystrci máme hotovo. Já musím říct, že ten pump track tady se mi fakt líbí. Většinou si stěžuju na to, že jsou ostrý boule, a tady si myslím, že se to fakt povedlo. Hrozně se mi líbí to, jak je to zasazený mezi ty stromy, a vlastně celkově ten návrh mi přijde docela zajímavý. Je to trošku něco jiného než klasický pump tracky, ale myslím, že je to docela zajímavý oživení, a musím říct, že mě to tady prostě fakt bavilo. Co se týče hodnocení, dal bych tomu 8 bodů z 10. A tím si myslím, že je to jeden z nejlíp hodnocených pump tracků, co jsem zatím byl. Fakt se mi to tady líbilo, takže dobrá práce. A vlastně ještě ve spojení s tím, že hnedka vedle pump tracku jsou dirty, tak si myslím, že je to úplně skvělá lokalita. Takže já jsem nadšenej. A my se ještě půjdeme podívat na další spoty, protože tady v Brně je mnohem víc pump tracků než jenom tenhle ten. Přesunuli jsme se do městské části Lesná, jsme teda pořád v Brně. A tady je takovýhle starší, malej asfaltový pump track. Tak se pojďme podívat, jak se na něm jezdí. Hele, ten pump track je, jak jsem říkal, docela malej, je tady v podstatě jedna lajna, ale není to jako špatně postavený, jsou tady docela velký boule, dá se na tom dobře pumpovat, docela takový závodní pump track, takže myslím si, že na chvíli zabavení to určitě vystačí. Upřímně řečeno, nevím vlastně ani, kdo to stavěl, není tady žádná cedule a nemám přesné informace, takže nemůžu sloužit, jestli to víte, tak mi to určitě napište do komentářů. A z tohohle malého pump tracku je to všechno, a my se jdeme podívat ještě na další místa, protože věřte nebo ne, ještě to pořád není všechno, co se pump tracku týče tady v Brně. Tak jak vidíte, bohužel tenhle ten pump track, nebo spíš bych asi měl říct pump park, je uzavřený. Úplně nevím proč, nevím z jakých důvodů, takže jestli to víte, budu rád, když mi to napíšete. A je to docela škoda, protože to vypadá docela zajímavě, vypadá to docela, že by tady bylo spoustu možností, co by se tady dalo vymyslet, takže to je docela škoda. A co se týče ježdění, tak to pro tohle video bude asi všechno teda. Ještě vlastně mám takovou jednu věc na závěr. Mám takovou informaci, že v Brně je teďka vlastně už dostavěný nový pump track asfaltový od Velo Solutions. Vlastně teprve druhý Velo Solutions pump track v Čechách, takže to je možná takový příslib do budoucna. Na to se určitě budu chtít přijet podívat, ale ten pump track je zatím uzavřený, není ještě otevřený pro veřejnost, takže bohužel ten jsem taky neměl možnost pojezdit, ale jak říkám, na to se ještě sem určitě vrátím. Celkově bych řekl, že tady v Brně teda, co se týče pump tracku, ta situace je opravdu dobrá a že tady je co jezdit, a musím říct, že mě to bavilo tady. Tak jo, hele, já myslím, že pro tohle video teda to bude už úplně všechno. Já díky moc za sledování a doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně. Čus!